Kdo se zajímá o českou populární hudbu, tak určitě zná skupinu Divokej Bill. Ve středu 28. února 2024 přivítala Lánská škola vzácnou návštěvu. Z Prahy za námi totiž přijeli její členové frontman Štěpán Karbulka společně se zpěvákem a kytaristou Romanem Procházkou. V 11 hodin je v tělocvičně za mohutného potlesku přivítali žáci 2. stupně. Následovala 60-minutová beseda, kde pánové odpovídali na dotazy žáků i učitelů. Teďka vlastně Roman je kytarista akusticky, protože na bicí už nehraje, tam zůstalo teda to zpívání. Pokud se teda sedí můžu na koncerte, nevím to, že vám to řekne. Já jsem Šandor, to je můj synovec, to je můj neteř. Mluvilo se o jejich životě, o skupině a o tom, jaké to vlastně je být slavný. Skupina mimochodem v roce 2006 získala Zlatého slavíka. Přišel nám národní sportem v Tajsku je Thai box. Takže místo těch fotbalových stadionů, jako jsou u nás, tam jsou stadiony boxerské. A nemohl chybět ani zpěv. Ale tentokrát zaspívali Láňáci pro Divokýho Billa. Kdo chtěl, tak se na konci mohl vyfotit nebo si poprosit o autogram. A tak vznikla dlouhá fronta přes celou tělocvičnu. Co byste vzkázali dnešním teenagerům? Nějaká rada do života? Dnešním teenagerům bych nejradši vzkázal, že když jdou do něčeho po hlavě a všichni jim říkají, že tak není, tak ať si jdou za to svou myšlenku nebo za tím svým cílem a vydrží. Je to nejlepší rada možná do života. Jak jste se dostal na naši školu? Na tuhle školu vím, protože Saša Karbulka a Andělka Karbulková, já jsem jejich strýc. A když zemřel můj bratr, tak se o ně starám, já tím pádem chodím na třídní schůzky a takové věci. A pak jsme se tady s místníma učitelema dohodli, že bychom tady udělali takovou malou besedu. To by nakonec byla docela velká. Jak vás napadlo pozvat členy této skupiny? Tak jak už bylo řečeno, pan Karbulka sem jezdí soukromně, tak jsme se na jedné takové schůzce domluvili, že přijedou a tu besedu pro vás uspořádají. Ale pro nás to není první ani poslední beseda tohoto typu, protože my v rámci prevence a kariérového poradenství zveme do školy známé osobnosti, bývalé žáky i lidi, kteří mají zajímavou profesi a ti přidávají zkušenosti našim žákům zvenčí a my tak připravujeme pro budoucí život. Pro každého z nás to byl určitě zajímavý zážitek. Ne všichni mají šanci potkat se takto zblízka s nějakou známou osobností. My děkujeme oběma pánům, že si na nás udělali čas a všem učitelům, že tuto akci zorganizovali. Pro televizi ES Natálie Bydlová.